Co? Došli mi čipsy, to snad ne. Co se stalo, zlato, nebreč? Vidím slzy, dítě má hlad. Něco pro tebe mám. Tady, vezmi si machomůrku. O, fuj. Tady ještě někdo nemůže nakrmit, nastal čas na výzvu. Wow, kde to jsme? Vítejte, kamarádi. Obrázek už mám hotový. Vaším prvním úkolem je želé v láhvi. O, už vím. Šéf má jako vždycky skvělé nápady. Výroby originálního želé použiju M&M's. Děti je prostě milují. Jakou barvu sám vybrat? Proč si vybírat, když můžu použít všechny? To je skvělý nápad. Láhev už mám, stačí do ní nasypat bonbonky. Jednodušší už to být nemůže. Tak to už jsou asi všechny červené bonbonky. Teď ty modrý. To je tak skvělý. A pak to budou žlutý a zelený. Málem bych zapomněl na ty oranžové. Super. Láhev už je naplněná. Teď ji zavřu a hezky s tím prohrkám. Bonbony se tak hezky smíchají. Tak a je to. Schválně jsem nechala trochu místa na med. Výborně. Můžu přišroubovat víčko. To je nádhera. A teď nastal čas to želé lehce zmrazit, aby stuhlo. Na to si navlíknu gumové rukavice a vezmu si tuhle obrovskou plechovku. Kde je náš kousek ledu? A tady je. To koukáte, co? Šéf je v akci. Dám suchý led do plechovky a počkám, až se s ní začne dýmit. To je tak krásné a působivé. Naskakujeme z toho husí kůže. Teď do ní šoupnu láhev. A je to. Skvělá práce, šéfe. Pár sekund počkám a předám mi lahodné želé. Jak se vám líbí, holky? Super, šéfe. Ven zde, kam jdeš? Já potřebuji ten nejčerstvější a nejlepší med. Čili, dejte mi sem svůj med. Dostali strach. Dobrá, vezmu si ho sama. Bývá už nalít med do láhve. Dělám to každou sobotu. Jednodušší už to být nemůže. No, úl je prázdný, vyhodím ho. Co se to doneslo, věci? A gumové oko, to je dobrý nápad. Ale proč jen jedno? To už je lepší. Teď můžu naplnit celou láhev. To je dobrý. Můžu to zavřít. Kde je můj zmrazovací lektvar? Vždycky se ho beru sebou. Je to skvělý pomocník. Voila. A moje želé je hotové. Jak to otevřít? Co? To už mají všichni hotovo? Ach jo. Wednesday, můžeš mi s tím pomoct, prosím? Snadno, věci, pojď sem. Dobrá práce. Tady máš. Super, díky moc. Čím ji ale naplnit, abych nemusela nikam chodit? A já vím. Oreo bonbony prostě miluju. Jsou tak skvělý a dobrý. Jsem si jistá, že budou malé chutnat. To mám hotový. A teď potřebuju med. A smíchám ho s kolou, to bude něco. Páni, to byl skvělý nápad. Hustý. O, ještě musím zmrazit želé. Tak to není problém. Kde jsou mi oblíbený nanuky? Jahody a vanilka. To je ta nejlepší kombinace. Ojoj, je mi taková zima. Mami, mě je zima. Celá se klepu. A to je přesně to, co se mi hodí. Teď položím ruce na láhev, aby želé stuhlo. O, bro. Hej, čas je pršel, už to bude. Máme hotovo. Wow, to je krása. Udělali jste maximum. Nemůžu si vybrat, kterým želé začít. Všechny jsou tak krásné a zábavné. Ať je to tohle. Zajímavý, cítím kolu. Teď ochutnám tohle. Wow, to jsou želé oči. Vypadá to děsivě, ale ochutnám to. Docela dobrý. A co pak asi udělal šéf? Wow, kolik je tam bonbonů, páni! Z toho se zblázním! Super, teď už znám vítěze, je to šéf! Jsem to já, díky zlato! Juchu, jsem nejlepší! Prosím, udělejte mi popcorn! To jsem na správném místě! Na takové případy mám speciální stroj!
Stačí naplnit zrnky. Naštěstí jich mám celou hromadu. A ještě jsem tam nechala místo na skytlesky. Když mala chutnal M&M's, myslím, že jí budou chutnat i skytles. Do toho! O, co se děje? Zapomněl jsem nasadit víko. O, to se stává. Každý někdy dělá chyby. Jenom tak skvělý stroj a ani ho nechci. Konec konců, popcorn můžu udělat obyčejné mikrovlnce. Ty jsi naivka. Myslíš si, že tak vyhraješ? Já znám skvělý způsob, jak udělat mega cool popcorn a překopit tak svou ségru. Na to se vezmu tenhle soudek, který jsem mimochodem dělala sama. Tak věci, rychle naplň kukuřicí. Super. A teď to všechno vyhodím do vzduchu bombou. Proč se bojíš věci? Stačí zavřít víko, zacpat si uši a vítězství máme v kapse. Páni! Pomoc! Popcornový déšť? Má někdo deštník? Báječné. Místo balíku postačí tahle lepka. Naplním ji a polu jahodovým syrupem. Bude to sladké a děsivé. Přesně tak, jak to mám ráda. Líbí se vám to? Tyjo, to je strašidelný. Cítíte ten divný zápach? Ale ne, úplně jsem měl na svůj popcorn. To snad ne. Je spálený, ach jo. To se nedá jíst. Už to bude, mám hlad. A, dobrou chuť. Tyjo, jejda. Z toho pidlíku jde kous? Je to vůbec jedlé? Fuj, to nechci. A tenhle popcorn je barevný a krásný. A voní báječně. Je výborný. Jsem spokojená. Oj, myslím, že vím, kdo udělal tenhle popcorn v lepce. To je Wednesday. Je to krev nebo syrup? No, to je super. Vyhráváš. Tvůj popcorn je nejlepší. Co? Děkuji, jsem ráda. A teď chci meloun. Snadno. Je to lehký. Teď ho rozfiknu, tak. A šopka odpadne jednou ranou. Jo, s šéfem se není radno zahrávat. Báječné. Kde je můj mixér? Tady je. Musím do něj dát všechny kousky melounu. Hlavně taky zavřít víko. A zapnout ho. Chvíli počkám a... je to nějak pomalý. Zapnu druhou rychlost. Hustý. Malý moment a máme z něho úžasnou šťávičku. Teď ji vyleju do šlupky. Tyjo, wow, to je hustý. Tak. A tady jsou moje zmražovací spreje. Jdeme na to. To je šťávy za malou chvíli bude super lahodná zmrzlina. Teď si vezmu nabírač na zmrzlinu a udělám na vrchu pár kopečků. To byl bezva nápad. Ne, já mám skvělý nápad. K rozpěkání melonu použiju šavly. Vždycky mám po ruce, abych odzbrojil nepřítele. A je to. Melon prohrál souboj. Teď si vezmu nůž. Vykrájím kousky a dám je do misky. Věci, pojď sem, potřebuju tvou pomoc. Tady máš nůž a vyřízni zuby našemu žralkovi. A aby to bylo hezký. Jo, to je ono. Udělám mu ostřejší tesáky. Jsi šikulka věci. Za to tě pošlu na manikúru. Zasloužíš si to. Zbývá vyšopnout dovnitř kusy melounu. Skvělý. Ale něco tomu chybí. Každý se rád hraje s Barbie. Tak ji tam šoupnu taky. Chudinka Barbie, jsi žralý žralok? Dobrá, tohle je výzva, což znamená, že musím být silná. Vezmu si nůž a pustím se do práce. Rozpilo se melon. A teď rozkrájím jahůdky. A kiwi. Zbývá všechno krásně rozložit a udělat pizzu. Takovou pizzu jste ještě neviděli, co? Je ta krásná. A ještě tam nám borůvky. Čím víc, tím líp.
A tady moje oblíbená sušenka. No tak, rozbal se. Hurá. To je taková lahodná čokoláda. Všechno ji okoušu, protože potřebuji jenom kokos. Posypu jim pizzu, byla krásná. Může se podávat. To vypadá tak lahodně. Máte to už? Čekám. Jo, dobrou chuť. Užij si to. Wow. O, co to je, žralok? Čí to jsou nohy? O, to je Barbie. Zachránila jsem tě. To je roztomilá. Musím rychle ochutnat meloun. Mňam, mňam, mňam. To je boží, super. A na melounovou pizzu mám speciální nožíček. Takovou pizzu jsem ještě nikdy nejedla. Vypadá tak krásně lahodně. Tak a teď ji ochutnám. To je tak krásná. A chutná prostě báječně. Moc se mi to líbilo. A teď zbývá ochutnat melon od šéfa. Páni, zmrzlina to není špatný. Bude lepší jezličkou. To je ale krásně lahodný kopeček. Moc mi chutná. Miluji přichuť melounu. To je úžasný. Vynikající. Klidně bych to jedla už navždy. To je tak vynikající. Mňam. Uj, je mi nějaká zima. Je těžké vrat vítěze. Ale je to Barbie. Gratuluju. Hurá, konečně, slyšeli jste? Barbie je nejlepší. To snad není pravda. Pokud máte rádi lahodné dobroty, sledujte náš kanál a dejte nám like. S námi je to vždycky sranda. Mějte se krásně, kamarádi. Ahoj, ahoj.